to se mu ale vůbec nelíbilo. A proto udeřil holí a všechny postavy z Kristu. Na co ale čaroděj zapomněl, bylo, že když prolkal do čarodějné kříše, nechal dveře otevřené. A proto do ní mohli vstoupit i děti, které přišly za ním a rozhodli se, že všechny pohádkové postavičky rozpohybují a vstoupují do toho života. Museli proto pomoci křemínkovi Svokomu Lokovi v Pařizové chalupice. Museli absolvovat cestu večerníčka a úplně aby se postavičky pohádkové opět mohly hýbat. Thank you.
tady objevil Krteči. Krteči, tak hledej dál, ještě je tam spousta jiných kamarádů. Tady máme koho? Králíčka. Králíčka, ještě někoho najdem. Dalšího králíčka a ještě jeden tam máme. Motýlka, a ty můžeš jít tamhle k motýlkovi a dostaneš razítko. Oh,